Ahojky krásky, vítám z dnešního videa a dneska to bude otevírání posledního brandu z boxu tohohle roku. A dneska bohužel bez Toma, protože dneska musí do práce, takže se mnou nemůže točit, což mě mrzí, protože mě to s ním baví takhle točit. A takže dneska to musím zvládnout sama. A tak tímhle ho aspoň pozdravuju. Tak jo, dneska je to jako fakt mega těžký. A jdeme na to. Takže tady je zase, je to sváteční pohoštění, já se těším, tam budou dobroty určitě. Tady zase nějaký časopis Appetit. Když to si pak prolistuju, je tam aspoň jídlo. Dobrý, tak třeba tam bude nějaký dobrý recept. A tady jsou nějaký, sleva 50 korun na Ladybox. Kdybyste někdo chtěl, tak mi když tak napište. A já vám pošlu ten slevový kód, já to nevyužiju, takže takže pokud chcete, tak mi napište na e-mail a já vám ho pošlu. A co to je? Zase nějaký letáčky. Zlíbené piliny. Já včera vystávala. A budu znova, no. Tak, už tady máme dobrutky nějaký. Takže tady jsou nějaký Nim 2 loli, takže tady jsou dvě lítátka od Nim 2, tady je příchuť, vypadá jako třešeň, blbost, já nevím, co to je, blackberry, takže je to, kurňa, co to je, rybíz a ještě to druhý, tam je black currant a blackberry, jo, víte, ostružiny a rybíz černý. A tady tohle je asi pomeranč nebo citron. Pomeranč. Citron. Oboje. Takže ty budou určitě dobrý, tady to moc ne, protože já jak jsem už minule říkala, nemám ráda tady tyhle ty pomerančové příchutě a tak. Takže to asi ne. Pak tady máme tyčinky, ty mám ráda. Ty se hodí třeba na Silvestra i na Vánoce určitě. Takže klasický solený tyčinky, tady ty jsou od Bohemia. Ty ani nemusím ochutnávat, protože vím, jak chutnají. Ty jsou prostě klasika, ty jsou dobrý. Další tyčinky od Bohemia a tentokrát sírový. Ty mám hrozně ráda, ale já nevím, od jaký značky jsme, ale jo, možná to taky byla Bohemia, jenom mám pocit, že je vždycky dělali v takových těch plastových krabičkách. A jo, chutnám, ty jsou dobrý dotyč. Sírový mám radši. Ty jsou moc dobrý. Dál jsem tady vytáhla nějaký od nějaký firmy Balkony. Je to nějaký mix milk a já myslím, že to bude něco na způsob takového toho kinder řezu. Kinder mléčný řez. Já si myslím, že to bude něco podobného. Co tady píšou. Piškotový řez s mléčnou náplní a kakaovou polebou. Tak to bude dobrý. Tak tady máky jdeme ochutnat. Už vím, co obě dva. O, pěkně to mluví. Chutná to jako mléčný řez. Takže takhle to nějak vypadá. Je to měkoučký, není to suchý. Je to výborný. Já se tady zase přežeru. Potřebuju Toma, aby mi s tím trochu pomohl. Samotnou mě to nebaví ochutnávat. Náš oblíbený Jumex. Ten dělá úplně výborný juicy. To mám vždycky radost, že tam něco od Jumexu je. A tentokrát je tady nějaký nektarinkový juice. Počkej, blbost, co to je? Broskev. Ne, nektarinka, broskvovej. Ježiš, mě. Tak to musíme zase samozřejmě ochutnat. To je jako... Dobrý. Tady je nějaký p. On nosa z toho kouří. Ježíš, to je dobrý. No, si začnu kupovat všechno od Jumexu, protože to je tak strašně dobrý, není to umělý. Je to krásně sladký. A fakt to chutná jak ovoce. Žádný umělý příchutě. Takže ten je úplně výborný, já ten si určitě koupím, jako, protože ten je fakt skvělý. Dál je tady od firmy Megafit Pharma horká švestka, asi nějaký svařák nebo něco takového.
je to švestkový, to mám tady teďka ochutnávat nebudu, ale určitě to bude dobrý. Já tady ty čaje mám ráda, tady ty na způsob svařáku a tak punče a takový, ty to jsou fakt strašně dobrý. A takže tady to bude určitě taky moc dobrý a švestku mám ráda a je tam i namalovaná skořice, takže to bude výborný na zahřátí. Dál je tady tatarská omáčka na bagety, žádná novinka. Já tatarku nejím, takže to využiju naše třeba krenulkám, nebo je to na bagety, ale my si fakt na bagety tatarku nedáváme. Ani bagety jako nejíme doma, takže my si to využije třeba k nějakým jídlům, k řízku, cokoliv. Tak, pak je tady bublinkové fólie. Nějaká sklenička a je to brusinky. Je, mám ráda brusinky. To si dám klidně na rohlík, protože mě to chutná jako marmeláda. Takže je takhle zavařený brusinky, taky teďka ochutnávat nebudu, určitě jsou dobrý, nebo třeba na svíčkovou, že jo, brusinky. Jo, já to jim samotný. Jsou dobrý. Tak, už tady pár věcí jenom. A je tady nějaká od Penamu, nějaká zlatka. Mlýnská mouč, sypká směs na pečení, lépe kin, nelepí se, netrhá se, drží objem. A co to je jako za mouku? Co v tom je za směs? Co to? Složení, prosím vás. Já ty složení. Jo, tady. Pšeničná mouka, hladká polosvětla, pšeničná mouka polohrubá. Jo, takže je tam všecko. Takže všechny druhy mouk. Mouk. Jak se skloně mouka? Bez mouky. Mouka má. Bez mouk. Takže všechny druhy mouk. To je hrozný slovo. Jo, tak to třeba využijem na něco. Pak je tady... co to je? To vypadá jako nějaká žvejkačka od firmy Bitters. Bitters Ultimate Power Gum. A je to energetické žvíkačky s práškovým jádrem s příchutí mentolu a grepu. To by šlo. Jedna žvíkačka obsahuje kofein, taurin, nějakou steviu. Žvíkačka, která vás prožene. Jako ne na záchod, ale jako vás nastartuje. Tak uvidíme, já až to tady všechno otevřu. Tak už tady jenom poslední věc teda. A samozřejmě bude Silvestr, takže tady nesměli zapomenout dát nějaký pití a je to tequila, cože? Je to nějaký Desperados, to nemůžu přečíst, ale je to takový hieroglyfní. Je to... je to pivo s příchutí tequily. Pivo speciální světlé ochucené, takže je to s příchutí tequily teda. Tak to jsem zvědavá, to by nemuselo být zas tak špatný. Teď to taky ochutnáme, nebudu schovat třeba na Silvestra nebo na Vánoce, to je jedno. A jo, to by mohlo být dobrý. Jako, nevím, pokud to nebude chutnat jako pivo. Já pivo nemám ráda, tak uvidím. No. A tohle teda všecko, já teda ještě ochutnám ty žvíkačky. To jsem teda jako zvědavá, co z toho jako vyloze. Jestli to bude vůbec dobrý. Jako, ježiši. Jo. Já se nevětším, taky vždycky dostat. Je, to jsou roztomilý žvejkačky. Takový obrovský. Kudně to tvrdý. To je hned kaška, jo. Zatím nic moc. A tím z toho mám takovou drť divnou. Co mi teda nechutná. Kurňa, spojí se to někdy. Já si mají hrdé a tady třeba tvrdý. Hnusný. To mi teda nechutná. Takový moc pálivý. A nic moc. A takový, až to není žvejkačka, co nezaží vůbec pochupě. To mi dá nechutná. To není žvejkačka. Ta mi nechutná, takže... Ale jinak tady jsou fakt skvělé věci, já to musím zapít.
na tu žvěkačku teda taky nic moc. Ještě to něčím zajíst. Žvěkačka teda mě moc neotlovila. To je dobrý, to je moc dobrý. Takže tady jsou fakt dobrý věci, na kterých si pochutnám, nažeru se pořádně. A tohle teda celý video, dneska můžeme bez toho. A já doufám, že si třeba taky něco koupíte, tohle doporučuju, to je úplně výborný, tohle určitě taky bude dobrý. Tohle nevím, solený tyčinky, klasika, to jsou super. A ten juice, vynikající. Takže tohle je celý video a já se vám těším zase u dalšího, mějte se krásně, ahoj.